byl Hartický hřbitov, místo, kterým postupuje zlo. Hřbitov se prý bojí navštěvovat i někteří místní obyvatelé. To je divný. To se nám životě nestalo tohleto. Je tam zabarikádovali, kostel zapálili. Oheň. Na hřbitově vyskytuje velmi silná negativní energie. Můžete teď zkusit udělat nějaký zvuk, když jsme tady teď po tmě? Společně se vyfotíme. 3, 2, 1. Jsou divný jak něco. Tady někdo mluví. Mluví? Dobrý. Asi já jsem zezadu. Jdem, svěď, bojím se. Ty je fakt. Jo, lidi. Ježiši, já bych nechala otevřenou no jo, tu bránu. To bouchne. Ne. Lidi, už jsme tak rok nebyli na žádném takovémhle místě, jako je hřbitov. A nemám ráda hřbitovy. Velhartický hřbitov. Místo, kterým postupuje zlo. Kousek od Velhartic je kostel svaté Máří Magdaleny z roku 1373 s malým hřbitovem. Vypadá nenápadně jako každý jiný hřbitov, ale není tomu tak. I místní, který tady mají pochovaný svý příbuzný, tak sem neradi chodí. Citliví lidé se tady necítí dobře, ženy omdlévají a když přijdou domů, tak se jim zdají strašidelné sny. Nechodila bych moc daleko, co ty na to? Tohle je trošku neobvyklý, zase trošku místo. My pro vás připravujeme něco trošku většího. Bude to větší takový projekt. Každopádně teď právě tohleto video vychází jako nějaká taková přestínávka. Takový jakoby začátek. No a takže my teď točíme takhle jako narychle, řekli jsme si. Sirena. No, já jsem si původně myslela, že to je jako nějaký vlk. A já jsem zapomněla, když točíme takhle venku, tak já prostě nic nevidím lidi. Já fakt okolo sebe vidím jenom tmu a je to fakt nepříjemné. To je fakt nějaká siréna. Já bych se chtěla představit všem duším, který se nachází na tomto hřbitově. Mé jméno je Aneta. Mé jméno je Vanessa. My jsme si s váma dneska přišli na chvilku sem popovídat. Byli bychom rádi, kdyby jsme se mohli o vás dozvědět něco víc. Máme na to takový různý přístroje, který budeme k tomu používat, takže pokud byste mohli, budeme rádi, když přijdete, popovídáte si s námi, my pak zase odejdeme a necháme vás odpočívat. Takže pokud byste tomu byli otevřený, byli bychom rádi. Asi všichni známe tady tenhle hřbitov hlavně díky Karlu Jaromíru Erbenovi a jeho svatební košili. Tenhle příběh teda asi nějak všichni známe, ale bych to nějak zkráceně řekla, tak je to o dívce, která čeká na svého přítele a modlí se k paní Marii. Tím se rouhá, ale nakonec ten její přítel stejně jeden večer přijde. Dotáhne ji právě na tenhle hřbitov a zbytek příběhu se odehrává tady. Hoj má panenko, tu jsme již. Nic má panenko, nevidíš? Ach pro boha, ten kostel snad? To není kostel, to můj hrad. Ten hřbitov a těch křížů řad? To nejsou kříže, to můj sad. Hoj má panenko, na mě hleď a skoč veselé přes tu zeď. S tím se vlastně taky pojí štít kostela, na kterém se objevuje dívčí tvář. Několikrát tenhle ten štít nabarvili, obličej zase na chvilku zmizí, ale nakonec se zase znovu objeví. Hodně lidí si to právě začalo spojovat s tímhle příběhem svatební košile. Ale další si myslí, že je to obličej hradní paní anebo jiné ženy, která kdysi poblíž umřela. Tady mám rovnou první přístroj. Když k němu přijdete, tak on začne vydávat zvuky. Tak já ho zapnu a můžete se ho zkusit dotknout, ale můžete si z toho i vzít tu energii. Takže pokud byste chtěli, já vám to tady zapnu. Jsem tu sem někam, ne? Co to sakra je? To možná ty svíčky, oni tam jsou ty svíčky, oni, víš, jako když svíčky se uklidňují lidi. No, mám ráda být venku. Mně se líbí hotýlky. Jo, zámek, hezký. To jsou nejlepší. tohleto je fakt nepříjemný lidi. Představte si, že my jsme tady teď sami. Já se tady položím. No. Tak, ale počkej, já to tak jenom ještě restartuju. Si myslím, že restartování ani nepomůže už. No. Můžete od toho teď odstoupit, prosím. Já vím, že jsem vám říkala, že k tomu máte přijít, ale můžete odstoupit jenom na chvilku. Jít pryč. Děkuju. A mohli byste, až napočítám do tří, třeba se toho dotknout, mohli bychom to zkusit? 1, 2, 3. Můžete teď se zkusit toho znova dotknout?
Jestli předtím jste to udělali omylem, tak já vám ještě ukážu, jak znova na to. Já jenom chci říct, že tady je strašný teď takový jako chlad mě obklopuje, nevím proč. Já se to dělám, jak kdybych to nikdy nedělala, nevím proč. Když se dotknete takhle té antény, můžete to zkusit? Já vím, že sem chodí hodně lidí jako s váma takhle komunikovat, takže už to možná znáte, možná už jste to někdy viděli. Pokud budete chtít, tak můžete. Já se omlouvám, že vás takhle rušíme v tuhle dobu večer, ale pokud byste nám mohli říct třeba, jak se jmenujete nebo tak, já vám tady zapnu jeden přístroj. Teď my zkusíme dneska novou aplikaci. Proč mi přijde, že tady někdo mluví? Dala jsem lidi letový režim, aby tu aplikaci nic nerušilo. Musím vás upozornit, je to creepy, je tam creepy hlas, takže se nelekněte. Já se určitě leknu totiž, ale říkám to vám. Třesou se mi ruce, nevím proč. Tak. 4 hodiny ráno. Ježiši. No, můžete nám říct přes tady tenhle přístroj vaše jméno, kdo tady s náma třeba je? Jenom aby jsme věděli, když my jsme se vám představili, tak abyste se představili zpátky. To je nepříjemný. Yeah. Ono jako pak, když jako nevidíte ani na krok, tak to úplně není. Hlavně já za sebou vůbec nevím, já co vím, se za mnou já děje. Já nevidím ani tebe třeba za tou kamerou. No právě, ale já aspoň vidím, takže bych ti řekla, ale ty bohužel mě ne. Nic. Pokud můžete zkusit najít tady třeba vaše jméno nebo něco podobného tomu, tak nám můžete něco sdělit, nebo něco jiného. Typikly, jakože typicky. Typický, možná jakože no, je to typický, jakože jako, sam lidi chodí a takhle se přesně baví. Taky mě to napadlo. Ano, je to trošku, asi já vím, že vás to už štve, ale nám hodně lidí doporučovalo tohle místo, aby jsme si s váma šli popovídat. To si udělá nějaký zvuk? Já fakt nevím. Teď to někdo píská. Víte vždycky, jak píšete do komentáře, co nebojíte, vy jste odvážný. Tady je mi to fakt nepříjemný. Jakmile jsme v otevřeném prostoru. Přesně. Protože se může přijít dokoliv, to nejsou už jen duše, entity, ale... No, ale to... ani jako to. Ježíš, já jsem lekla. Já taky. Follow it. Follow it? To pískání. To ne. Já bych vám lidi vysvětlila, my jsme si pořídili takhle novou kameru, má noční vidění, takže bychom vám mohli natočit vlastně tady jako kolem, jak to tady vypadá a já bych aspoň něco viděla. Sválně. Fire. Oheň. Fire. A co? Přece ono to... Vyhořelo. Vyhořelo. Baví se teď s náma tady někdo, kdo... Ježiš. Kdo zemřel v tom kostele? Poltergeist. Ještě před výstavbou tohoto kostela, který tady nyní stojí, tak zde stál dříve dřevěný kostelík a tam se právě ukryli místní se svými ženami a dětmi před loupežníky, který ale kostel zapálili a ty místní uvnitř hořeli. Dodnes se tady má ozývat bušení a volání o pomoc. Kdo zemřel v tom kostele You will go. Ty vado, mou husinu z toho úplně. Já se omlouvám, že vás rušíme ještě jednou, ale my bychom opravdu chtěli aspoň na chvilku se s váma tady pobavit. Takže pokud byste mohli, byli bychom fakt rádi. Já to zapnu. Tak jo, hele, podíváme se. Má to takový zase dosah, jakože není toho vidět tolik. Jako víš, že třeba jsem si myslela, že bude vidět ten kostel celý, ale není. Já to tady natočím lidem ještě. Ani tak jako do dálky zase tolik nevidím. Mm-hmm. Může prosím vás někdo, kdo s náma tady je, přijít k tomu světýlku červenému, co tady máme na zemi a dotknout se ho? Nebo přes ten přístroj, který mám v kapse, říct vaše game, hra. My to nebereme jako hru. My chceme pouze s náma komunikovat. A já jsem si říkala, jihovýchod je asi jako tam, že? Asi jo. A především, jako my jsme se lidi tentokrát nevzali tolik přístrojů, protože přece jenom jsme fakt venku a jako nevíme, co to... Takže jako já bych ještě jedině mohla... Ještě mám jako MF v tašce, ale jako když teď držím kameru... Ale mně přijde, že pokaždý, co jsme na místě, který nám někdo doporučí, nebo takhle, je hrozně známý, jako v Česku. Přesně. Protože ono v Česku je málo míst, které jsou jako známý. A většinou na těch známých místech, už kam všichni chodí. Přesně, jako nechtějí. Jako notorický hřbitov třeba. Zase něco.
Haluju. Pokud byste nám mohli říct opravdu třeba vaše jméno, nebo aspoň se o to pokusili přes to, co mám v kapse. Rozostřuje se to. Jo. Já přemýšlím, nebo to jako posunout někam, víš, jakoby třeba jsem jak s tím. Protože... Já to zkusím. Víš, a ty to neto. Předtím, jako to začalo, tak vždycky. Můžete se toho zkusit dotknout, tohohle přístroje? Jo, přesně takhle, to nejsem já už. Krásný, moc děkujeme. Jsme rádi, že konečně... A stejně, viď? Co jo? Divně, jakože... To je divný. Můžete teď od toho odstoupit? Na chvilinku jenom? Jo. Co to řekla? Já nevím, ale proč to dělá furt ten stejný zvuk? To nevím. Ej ty, 80. Yes, you can. Bar room. Co? Jako... To je zvláštní, že to dělá takovýhle jako přesně ve stejném. Ty jo, chápeš to? Teď se toho někdo drží. Můžete, protože ono yes, I can. Co? Jako... No, popravit. Můžete prosím od toho jenom na chvilku odstoupit? Já vím, že jsem to po vás strašně chtěla, aby jsme věděli, že opravdu s náma komunikujete, že nám rozumíte. Můžete na chvilinku od toho takhle odstoupit, udělat jeden krok? Ono to dělá furt stejný to zvuk. Jo. Jak to může furt dělat stejný zvuk? To nevím, to je divný. To se nám životě nestalo tohleto. Já to znova resetuju. Jo, zkus to třeba, je to nějaký zaseklý. Ne. Tak sama, já to dám dál. Ty jo. No to furt dělá stejný zvuk. One spirit. Aha. Jeden duch. Jo, to říká hodně věcí One teda. Last soul. Ale proč to dělá ten stejný zvuk? Já to zkusím vypnout. Zkus. A znova zapnout. Už. A předtím to trochu bylo. Ale to je divný. Číslo 6. Ježiš. Slova. To říká to. To říká strašně, no. To bych to zkusila zase pohnout někam. Zkus. A zase stejný zvuk. Ne, teď ne. Víš? Mně přijde, že se... A zase, jo? Jo. Dělá to stejný... Jestli to začne dělat stejný jo. Zvuk. Zase to problikává jo. Jedno. To mě můžeš tušit. Parlanc. To nevím. Tak to je stejný zvláštní. Stejný zvuk. Ale. Jo? Ne, to jako ne. Já nevím, co znamená třeba parlanc. To vůbec taky nevím. V životě jsem neslyšela. Tak co teď? Listen. Posloucháme. Chceš nám něco říct? Pokud chcete udělat zvuk, udějte nějaký zvuk, my budeme chvíli sticha. Něco jsem slyšela. Tam bylo nějaký ťuknutí, já jsem tam zrovna mířila. Co? Fuj, něco ve vlasech jsem měla. Jo, to je vždycky, jakmile máme prostě velký světlo. Můžeme jít klidně? Jako zkusit, když už jsme tady. Ježiš. Já jsem přemýšlela zrovna, že si říkám, jako člověk by i šel po tom, no. Ale to je tak scary. Weirdo. Děkujem. Dík. Tak jo. Proč? Z jakého důvodu? Z jakého důvodu spíš? Ne, jakoby, že jo, si říkám, vím, že bych jako hrozně chodila, i vždycky pak si říkám ve střihu, když to stříhám to video. Přesně, to prostě ale... Nešli. Člověk je odvážný no, za tím monitorem právě. Hrozně. Ale jakmile jste tady a nevidíte ani na krok. Jsme tu fakt sami. Jsme tady teď. Sami, tak je to fakt nepříjemný. Můžete nám říct, byl tady, proběhl tady obřad nějaký černý magie? Můžete říct to přes ten přístroj, který mám v kapse, jestli ano nebo ne? Byl tady někdo obětován? U jihovýchodní části hřbitova údajně proběhl obřad černé magie a cílem bylo oživit mrtvého. Tenhle obřad byl pravděpodobně úspěšný a kvůli tomu se říká, že tam ta negativní energie zůstala. Podle pověsti právě ty, co organizovali tento obřad, unesli dívku a tu tam obětovali.
si už zase říkám, když o tom tak přemýšlím. Mm-hmm. My jako, jak máme tu hodně velkou jako vždycky aktivitu, tak jakože už to beru jako samozřejmost. Víš, jakože se to stane vždycky, jakože to beru jako samozřejmost, že dřív jsem to tak nebrala, ale jakmile člověk má furt tu aktivitu a tak vždycky bere, se něco stane prostě. No ale máme zkušenost, jakmile přijdeme na tyhle místa, kam chodí všichni, že ta aktivita prostě není. A já jsem si říkala, jako jo, tak půjdeme, že jo, zkusíme to, ale jako já si fakt myslím, že to tím, že prostě chodí sem strašně lidí, všichni to chtějí zkusit. Už jsou jako z toho unavený, že ani nechtějí jako odpovídat. Já nevím, jedině prostě cpery, boh se si z toho tak můžeme to ještě zkusit. Vypustíme tenhle přístroj. Určitě ho znáte, už ho tady spousta lidí zaručeně používala. Můžete do něj něco říct, takže bychom byli rádi, kdybyste nám zodpověděli na pár otázek skrz něj. Čím mluví? Můžete nám říct, probíhala tady někdy obřad černé magie? Je tady s námi někdo? Kdo? Není? Je to zvuk? Já nevím, já jsem teď nic neslyšela, ale docela jsem mě vyděsila, jak se spodívala. Naposledy. Můžete říct, kdy tady proběhlo? Teď jsem něco slyšela. Říct. Proběhlo tady někde... Ježiš. Vypla se kamera teď, lidi. Co to je, to děláš ty? Ne, nedělám to, je slyšet od tamtež. Počkej. Ne, jako přišlo, že tady cinkáš něčím. Ne, necinkala, čím bych asi cinkala. No tím, tou bundou, takhle. Ne. Předtím jako určitě mi přišlo na to železo, když ty jsi to neslyšela. Okay, já zkusím říct ten. Já jako tam nechci strkat ruku. To je jako sorry, ale ne. Tak já to, hele, spustíme to znova, trošku dál. Spustíme. Proběhl tady někdy obřad černé magie? Ano. No nebo ne, řekněte prosím sem. Můžete to zkusit ještě jednou do toho říct ano nebo ne, jestli tady proběhl? Je tady s námi ještě někdo? Můžete říct své jméno do tohohle přístroje, pokud ano? Otravuje vás, že tady vždycky někdo je? Mně přijde, jakmile to spustím, že slyším nějaký zvuky tam a nějaký tam. To se většinou děje, viď? Vždycky, když se spustí ten spirit box, ale já jako nic tomu nerozumím za prvý, ale mě furt jako ruší, protože si říkám, já to vždycky vypnu, protože poslouchám jako ty zvuky okolo, že jo? Já nevím, jako nevím, na co se zeptat. Já se omlouvám, že to vždycky vypnu, ten přístroj. To je právě to, že nemáme tu zpětnou vazbu jako od nich, no to je pak těžký právě, komunikovat. Jako, že, tak jako já můžu zapnout znova ten přístroj a zkusit to teď v oboje teda. Tak jo, spustíme teď v obě, vidíš? Anger. Naštvaný. A já jsem se předtím ptala, jak se cítí. Aha. Nebo ne úplně, ale jako jestli jim vadí, když sem jako lidi chodí. A jak já se nedivím, jako musí já to taky. Pro ně být otravný. Já se omlouvám, vadí vám to, že sem hodně lidí chodí? Můžete klidně odpovědět. Můžete klidně odpovědět jenom ano nebo ne. No results. No nemám žádný. Ano, já vím, že nám nedáváte žádný výsledky. Můžete říct důvod sem proč? Je to proto, že jste naštvaný, že nechcete se tady s lidma už bavit? Nic. Mám zkusit zapnout ještě tu naší předešlou aplikaci? Můžeš. Zmáně, jestli to bude jiný, jestli jako tam budou padat lepší odpovědi nebo nebudou. Já zkusím tohle vzít. Zkusíme trošku se poposunout. Třeba šli sem, nebo kousek i třeba dál, ať nestojíme furt na jednom místě, když jsme tady. Tak, to už není to, já jsem to resetovala. Jste to vy? Pokud ano, když napočítám do tří, můžete od toho odejít? 1, 2, 3. A víš, že předtím to byl stejný pohyb? Stejný pohyb? Pokud u toho někdo stojí, jestli nám rozumíte, můžete teď od toho odejít? To je pořád stejný zvuk. Jo, normálně, nebo zvuk, stejný pohyb. Chápeš to?
Jako to bylo tam, to byl můj od ten? Co? Jako echo moje? To nevím. Ozvěna? Já nevím. To bylo, kdyby se někdo zasmál. Můžete prosím od toho, cože? Já to reset. Tyjo. Já to vypnu, jo? A znovu zapnu. Jo, a vždycky to, ale to je prostě divný, jako tohle to nedělá, jako by prostě nikdy... Hele už, a zase stejný zvuk. Ty jsem se toho lekla, ale víš, že se říká ještě jako energie, která furt prochází jo, stejně, jo. Taky existuje. A já to jsem si mě to napadlo. Víš, jako že je to furt stejný pohyb, to lidi jakoby říká z tomu energie, která, jak bych to řekla, taká vzpomínka, asi možná, která se chodí, tu furt opakuje. Opakuje jakoby. Se dokola, takže pořád si třeba někdo chodí a to... A znova vypnu, jo? No, tak jako... Můžete udělat krok pryč od toho, prosím? Pustit se té antény? A zase to bude stejný. Hmm. To si děláš srandu. Je furt stejný zvuk. Pořád stejný zvuk dokola. Hmm. To není ani jako... Musím říct, že nemáme sice tady takovou, jakoby takový důkazy, ale tohle... Tohle je divný, tohle no. Je furt... Jako pusťte si lidi, nebo já vám tu pustím za sebe, jak co to bylo předtím, jak to dělo zvuk, a teď úplně stejný. Děkuji jenom. To si děláš srandu. Já to posunu kousek dál. Aha. Zase nemůžu vás Furt stejný. Tak se tu opakuje jakoby ta událost furt, ne? Proto to je jaková smyčka. Já to posunu jinak. Vidíš, najednou je to modrý. Vidím. Najednou je to jiný pohyb. Vidím. A zase stejný. Mm. Zase úplně stejný. Já vím, že tady mokro, ale jako... To vůbec, jako ono se to ani k té baterce nedostane. Podívej, tady je to mokrý. Jo, jo. A prostě se to k ní ani nedostane. To ne, to není tím. Já jako přemýšlím, víš, tak jako já se snažím to jako... Budeme zpátky tam, sválně. Random sem třeba, jo? Zase. Ty hodno mi neříkej. Co? Normálně já... Mental. Normálně já přemýšlím, vyjdeme odsaď pryč. Aha. A sválně uvidíme. Tak jo. A se zase vrátíme. Ty jsme za zdí. Jo, vidím, no. Já jsem jak to memet, jo. Já dělá tam ten. Vidíte, že to teď nic nedělá a předtím to dlouho nic nedělalo. Hele. No tak to si děláš srandu. Takže to... Šlo s námi. Jo. Co to řeklo? It's unpleasant here. Ne, to se mi nelíbí, jakmile ne, to jako ne. Šlo. Ale teď to funguje, když to, ale jako jsem to resetovala. Já to vypnu radši. Radši to vypni. Jako víte co, my nemáme celou dobu skoro nic. Jediný s tímhletím najednou. Tak co teď? Lidi. Přinesli jsme si Polaroid. Dneska se zkusíme se vyfotit s duchem. Chvíli budeme po tmě, bohužel. Já bych chtěla poprosit, kdokoliv teď si hrál tady s naším přístrojem, jestli můžete přijít ke mně, stoupnout si teď vedle mě a společně se vyfotíme. Počkáme chvilku, protože třeba to bude trvat, upravíme se hezky na fotku. Nevím, jestli jste se někdy fotografovali. Ale fotoaparát je vlastně to, že zaznamená to naší tvář a udělá z toho prostě takový obrázek. Takže pokud byste mohli si ke mně stoupnout, tady Vanes nás vyfotí, můžete to zkusit. Já lidi vypnu teď světlo. Tak jo, 3, 2, 1. Oh, shit. Se bojím normálně, tyjo. A kam to dám teď? Já to dám do kapsy. Co to je za zvuk? Podám teď. Děkuji, že jste se mnou vyfotil. Teď ještě můžete z Vanes, pokud by někdo chtěl, taky zase si stoupněte vedle ní. My vás vyfotíme, uděláme takový obrázek, takže kdo by se chtěl vyfotit, tak pojďte. Stojíte u ní, můžeme fotit. 3, 2,
Jedna. Bože, bože, to bylo hrozný. Co kdybychom zase na chvíli? Tak jo. Můžete teď zkusit udělat nějaký zvuk, když jsme tady teď po tmě? Můžete do něčeho ťuknout nebo udělat nějaký finální zvuk, prosím. Já vím, že nejste cirkusáci nebo tak. Jenom abychom si potvrdili, že jsme opravdu dneska tady s někým komunikovali. Jo, slyšela jsem. Jo, tam byl nějaký zvuk. Dobře, moc děkujeme. Doufám, že to bude slyšet na kameru. Tak my bychom vám chtěli poděkovat za to, že jste s náma dneska aspoň se trochu snažili komunikovat. Zkusíme tímhle předat nějakou myšlenku, že opravdu si nepřejete, aby sem někdo chodil. A omlouváme se za to, že jsme vás tady dneska rušili. No nic, lidi. Takže podíváme se v autě na ty fotky. Vidíme se v autě teda. Děkujeme. Tak jsme lidi někde zastavili a s vámi se podíváme na ty fotky. Tak. Takže to jsem já tady. Tady tohle je divný třeba dole. Tady ty světýlka. Je to, mě to nepřijde úplně normální. To ne, no. A co je to na mě takhle jako ta čárka? To jaký jako vidíš to? Víš jako co je tady, já nevím jestli je to tím, jak jsem to dala do toho, ale to mi nepřijde, jako že bych to takhle poškrabala. Vidíš tady jako škrábanec na tom pomalu. A ty? Víš, tam nemáš, nebo tady trochu taky. Vidíš, ale jen tak lehce už. Už to není ani jako, nebožky, tady je nějaká zář, trochu vidíš to? Jaký modrý, bílý. Víš, že oni nevím, víš, že oni nebudou vidět úplně. Ne, a tady je taky to takový jako čárky na tom. Já nevím, jestli je to fakt tím, že jsem to jako dala, no uvidíme jako potom. No jako tyhle ty tečky jsou to divný, jo, jsou jak divný. Něco. Jako. Já děkuju, že jste se teda dívali na tohleto video. Těšte se na náš trošku větší projekt, to si myslím, že bude určitě stát za to. Sledujte nás taky na našem Instagramu Ghost Sisters, ať víte, kdy vlastně tenhle projekt přijde, kdy jako se zveřejní a tak vlastně všechny informace jako první tam vždycky víte sledující, takže určitě se vyplatí ten Instagram sledovat. Mějte se krásně.